Ahojte, tak já vás zdravím po další odmlce, kterou jsem tady na YouTube měla. Věnovala jsem se teďka více příspěvkům než tvorbě vlastně videí a věnovala jsem se i takovému spíš jakoby samostudiu a ke studiu vlastně nějakých jakoby dalších kurzů. Ale o to víc vám teď můžu jakoby předávat své vlastní zkušenosti, které jsem za tu dobu vlastně získala. A také jsem rozšířila vlastně své terapie o nějaké další kurzy, takže vám o to víc můžu prostě předávat teďka. Takže dnešní téma je, jestli stačí vyléčit na naší cestě jenom zranění vnitřního dítěte. Já vycházím teda ze svých vlastních zkušeností, možná to někteří dvojplamení měli jinak, ale za mě je to jakoby nedostatečné vylečit to vnitřní dítě, protože prostě naše vědomí a naše paměť má dosah jenom k určitému množství informací a já prostě jsem nebyla schopná si vzpomenout na všechny zranění a ani jsem nedokázala vlastně jakoby pochopit, proč tam vlastně ty některé zranění mám. Já jsem věděla třeba, že některé zranění tam mám, věděla jsem, že něco tam je, ale nedokázala jsem to prostě pochopit, ať jsem si z vnitřní dítě procházela prostě, jak jsem chtěla, tak jsem prostě na to nepřišla a pomohly mi k tomu jedině vlastně regrese. A navíc regrese mi pomohly pochopit fakt řadu souvislostí, pomohly mi pochopit mou karmu, mé karmické vztahy, zároveň mi pomohly pochopit a prohloubit vztah s mým dvojplamenem, protože vlastně v podstatě skoro v každém, respektive v každém životě jsem vlastně se potkala minimálně se svým dvojplamenem, takže mi to pomohlo fakt jakoby mnohem víc jakoby pochopit a uchopit ten vztah a uvědomit si prostě, jak to spojení je vlastně jakoby silné, ale pochopit více vlastně díky těm regresím, co si prožívá i ta vlastně druhá strana, čímž si vlastně jakoby musí i on vlastně projít. Takže za mě ty regrese jsou jakoby skvělé. Já jsem teda měla i pár jakoby spontánních regresí, ale neměla jsem jakoby všechny spontánní regrese, jakoby výhoda určitě u těch je, kteří mají ty spontánní regrese a kdo nemá, tak určitě regrese doporučuji. Jako jestli už jste se třeba jakoby vyléčili to vnitřní dítě a nějakým způsobem jste se zasekli a víte, že ještě něco tam prostě jakoby je, protože v podstatě těma regresema se postupně dostáváte jakoby blíže k té vaší prostě duši a k tomu vlastně prvotnímu rozdělení té duše. Takže za mě regrese prostě jsou jakoby jsou tou nezbytnou vlastně součástí ty naší cesty. A jakoby jsou skvělé, protože jdou hodně do hloubky a hlavně vám dávají jakoby to pochopení vlastně toho, co se vám vlastně jakoby děje v tomto životě. Dávají vám pochopení té vaší vlastně jakoby karmy, no a všeho, takže já regrese určitě doporučuju, jsou samozřejmě různé druhy těch regresí, já konkrétně jsem byla i na kvantové regresi, to byla vlastně moje první regrese, kterou jsem měla, která mi jakoby otevřela nějakým způsobem 2 životy, ale pak jsem cítila, že tímhle směrem se úplně ubírat nechci a dostala jsem se teda vlastně k té hlubinné abraktivní psychoterapii, která mi vlastně pomáhala nejenom otevřít vlastně ty minulé životy, ale rovnou je vlastně i zpracovat. Takže za mě je tady tahle vlastně jakoby regrese úplně skvělá a já jsem si našla teda cestu vlastně k ní. Takže určitě jakoby doporučuju, pokud prostě už jste si vyléčili vnitřní dítě a nevíte vlastně a neposouváte se, třeba nevíte, co dál, tak doporučuji tu regresi. Případně i ta symbolová terapie vhledem, kterou teďka vlastně nabízím, tak je skvělá, ale o té chci vlastně udělat pak ještě nějaké vlastně jakoby jiné video.
ta symbolová terapie vlastně pomáhá hodně jakoby uvidět vlastně, co tam ještě máme léčit. Ta jako slouží vlastně k takovým těm aha momentům, kdy si myslíte, jakoby, že už třeba to tam máte jako vyléčené nějaký téma a najednou to téma se prostě jako objeví, takže i tu doporučuji, ale na to chci udělat zvlášť další video. Takže to jsou asi tak jako všechny informace, co se týče zranění vnitřního dítěte. Určitě si projděte teda to odmítnutí, opuštění, křivdu, zradu, ponížení. Já jsem teda měla dominantní zranění odmítnutí, ale hodně silný zranění tam bylo i zrady a i to opuštění, no, které se nezdálo, že by tam jako tolik bylo, a určitě tam bylo taky, no. A pak jsou tam ještě takový jako skrytý zranění. Vlastně měla jsem tam ještě silný pocity vlastně viny, měla jsem tam silný zranění selhání. Díky tomu jsem na sebe vyvíjela vlastně jako neskutečný tlak. Takže všechno se tam jako hodně dlouho jsem tady tyhle zranění vlastně léčila. A oni jsou tak jako hezký, jako skrytý, protože člověk se věnuje jako o nějakým odmítnutí, věnuje se vlastně, že jo, nějaký zradě a takhle, ale pod tím vším je schovaný právě třeba ty silný a hluboký pocity viny, to selhávání a ten tlak, a z toho pak vychází vlastně neustála vlastně jako kontrola, pak tam jsou problémy vlastně jako přijmout to hezké, dopřát si to, jo, to všechno tam je fakt jako hluboko vlastně někde jakoby schované, takže určitě doporučuji nějaké jiné ještě formy léčení, nebýt na to sami. Já jsem se snažila být hodně dlouho na to jakoby sama, ale určitě je super mít i nějaký konzultace, ty taky doporučuji, protože i ty konzultace nám pomáhají jakoby vidět, co my třeba sami nevidíme. Takže prostě za mě nejlepší kombinovat všechny jakoby formy, ať už jsou to prostě konzultace, terapie, regrese, ale asi každý si najdete takhle nějak jakoby svou cestu. Mně nejvíc jakoby pomáhaly určitě konzultace, pomáhaly mi hodně jakoby ty regrese, teda i ta symbolová terapie, uhledám mi hodně jakoby pomáhala, hlavně v těch konečných stádiích, uvidět tam vlastně, co jsem vlastně neviděla, co mě nenapadlo, že tam ještě mám. Takže tak vám všem přeju hodně štěstí, ať se vám daří na vaší cestě a ať to všichni vlastně zvládáte. Takže držím všem pěsti a přeju krásný den, mějte se!